první řadě musím říct, že z toho zápase jsem strašně zklamaný. My si v týdnu a před zápasem říkáme něco, co chceme hrát, jak to chceme hrát, a že na ní vlítneme, budeme presovat a budeme napadat a chceme hrát vysokým tempem. A jak jste viděl první poločas, to prostě bylo strašně pomalý, nenapádali jsme, přizpůsobili jsme se hry Haber, který prostě zalezli na půlce a čekali, co uděláme, a když vybojovali balón, tak šli do rychlého protiútoku. Jo, a potom druhou půli sice jsme se zlepšili, zavřeli jsme, dali jsme na 2-1, hned se o to dostaneme na 2-2. V okamžiku, když jako čekáme, že my proměníme na 3-2, zase uděláme osudovou chybu a náš hráč nahraje Zemanovi sám na Goumana, Zeman promění a 3-2 prohráváme. Zase je zavřeme, vyrovnáme na 3-3 a 10 minut do konce a zase jako víceméně taky čekáme, že dáme gól, že vyhráme zápas, a zase přijde druhý out a druhý gól a čtvrtý gól, takže nic, prostě strašný, neskutečný divaný chyby a přizpůsobili jsme si hry Haber, kterou jsme nechtěli hrát. Byl to takový zápas nahoru dolů, takovej hodně gólů. Myslím si, že rozhodla naše vůle po vítězství, bojovnost, že jsme do toho dali trošku víc než domácí. Nemyslím, že někdo byl lepší nebo horší, já myslím, že to bylo vyrovnané utkání, ale my jsme byli šťastnější na ty gólové příležitosti, na to proměňování těch šancí a my jsme se do těch šancí dostali a proměnili. To si myslím, že byl jediný rozdíl ve hře, který byl, a jinak to bylo vyrovnané utkání. Tak v první řadě chci říct, že se mi to hodnotí strašně těžce. Viděl jste sám, že ten zápas jsme měli zvládnout, prostě to, co my nedáme a z čeho my dostaneme góly, to je prostě smutný příběh. Já si myslím, že soupeř si vypracoval první branku a pak dva góly víceméně z autu jsme dostali a jeden jsme jim de facto úplně darovali, že jsme se blbě jsme si tam nahráli vzadu a útočník to vypíchnul a šel už sám na bránu. A my jsme druhý poločas, myslím si, že jasně přehrávali, vypracovali jsme si spoustu šancí, byl to tlak, ale nedokážeme to tam dotlačit, ať už jakokoliv. Golman taky párkrát podržel, že jo, super střely. Řešíme to dlouho, vlastně žádný soupeř nás nepřehrál, troufám si říct, ale my to prostě neumíme zvládnout tříborově, no, zatím, takže sám nevím, kde a v čem je chyba, prostě, takže asi tak. Tak na dnešní zápas jsme se připravovali vzhledem tomu, že to bylo prestižní a hlavně proto, že v tabulce to je velice našlapaný, každý bod se počítá a rozhoduje o velkým počtu nebo respektive o velkým rozdílu bodů v tabulce, respektive prvenství, tak jsme chtěli tady samozřejmě uspět, což se nám povedlo, a za 3 body jsme hrozně rádi. Posílili jsme, to je pravda, přišli hráče, příprava byla jako, nechci říct super, ale velice dobrá, všechno fungovalo dobře, přišel první zápas a prostě nevím, prostě ti hráči asi cítí jako větší tlak nebo a nezvládají to. Za prvé ten první zápas byl strašně zkreslený s tím bráníkem, to 7-0. Samozřejmě, že jsme se rozkoukávali, samozřejmě, že na tom měl trochu podíl i to, že ta A třída a kraj je něco jiného, že tam ten rozdíl nějaký je, ale pořád musíme vzít potaz i to, že ten první zápas nám chyběl jak Jarda Černý, tak Erik Brabec, takže to jsou pro nás dva stěžení hráči, který když budou chodit, tak jsme schopni hrát docela dobrý fotbal, a když tam nebudou, tak budeme bojovat a můžeme někde něco samozřejmě udělat, ale nebude to tak fotbalový. Ono posiloval de facto každý, jo. Ono se furt mluví jenom Ďáblice, ale tam jsou i jiný týmy, jo. Chabry posílili a jiný týmy.
je pravda, ten první zápas se s náma ještě potáhne hodně, hodně dlouho. Tam byla u toho spousta věcí. Hlavní věc byla, že jsme nenastoupili v plné sestavě nebo v takové, jak by jsme chtěli, což se nám už další zápasy dařilo a to ty výsledky si myslím, že i kvalitně odpovídají. To je těžká otázka, protože jako když si vezmu, kolik šance jsme neproměnili, kolik bodů jsme ztratili, kolik jich jsme udělali, to je strašně těžká otázka. Takhle, já jsem si představoval, že budeme hrát nějaký střed tabulky, ale teď budu spokojený nebo budu rád, když skončíme na první nesestupové místo. Takhle to řeknu. Jak tady důležitý jsou tyto dva hráči, Černý a Brabec? Tak samozřejmě ta zkušenost tam musí být znát, že jo, když odkopali každý plno zápasů v lize, mají zkušenosti i z pohárů a tohle, takže samozřejmě ta zkušenost tam je, ale já na nich obdivuju i to, že mají srdíčko, že chtějí, bojujou, jsou fotbalisti, kteří třeba hráli ligu tohle, ale jdou to odchodit nebo jdou si jenom zahrát. Já si myslím, že my jsme měli strašnou kliku na tyhle ty dva, kteří teda i bojujou, rovou se a chtějí pro to něco udělat, pro to vítězství. Tak já myslím, že furt na to pátý místo třeba i máme, jo, jako tam vyhrajete 3-4 zápasy za sebou a jste úplně jinde. My dneska, kdybychom vyhráli, tak jsme, myslím, že sedmý nebo tak něco, jo, takže nebudu opakovat všechny, jak je to vyrovnaný, ale je tomu tak a nikdo to nemá vyhraný, nikdo to nemá jasně prohraný, no. Ale přestože ne každý zápas je stejný a hraje se o 3 body, samozřejmě Chabry jsou tady kousek, asi o něco malinku možná, jo, ale my jsme takhle jsme to nebrali, my jsme prostě chtěli 3 body a jak hrajeme proti Kupaninu na 3 body, tak hrajeme proti Chaburmi, proti Admiro, prostě jako možná o malinku něco je, ale jinak normálně bereme jako každý jiný zápas. Ať tak prestižnější, já to tak neberu. Pro mě byla prestižnější třeba Sparta Slavie, že jo, ale když jsme hráli, ale tam ta prestiž je velká. Ale tady samozřejmě je to znát, ty fandové a lidi, který potkáváte třeba tamhle v Kobylisích, tohle, tak se o tom začínají bavit, že jo, začínají říkat a Ďáblice, Chabry a tohle, ale aby to bylo nějaký hodně prestižní, takový až do nějakých problémů, si myslím, že ne, já to tak neberu. Jsme sousedi, tak to je a fotbal je o gólech a my jsme byli šťastnější dneska.